Jako první vystoupí ti nejmenší. Jmenují se Mini Hoopers. A postupně tady nastoupí Tereska, Kačenka, Emička, jistě už nastupují, že? Amálka, Bibi, Ester a Sáša. Tato skupinka dětí od 4 do 6 let se učí, jak dělat hula hoop hrou. Mezi naše oblíbené triky patří například autíčka nebo fantazie, říká jejich cvičitelka Monika Šimanovská. Uvidíte na vlastní oči v naší krátké sestavě, kterou s námi společně odcvičí naše učitelka Monika. Bude nám takovou malou nápovědou. A fanděte jim po celou dobu výstupu. Já se zeptám, slečno Moniko, jak to vypadá? Tak mistře zvuku, prosíme píseň číslo 1 a Mini Hoopers na scéně! Scores on November 13th with lots of music, videos, and extras. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah, I'm a gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky.